Jo, já mám pocit, že prostě za mnou někdo je, jako já, ano, vidím, ale ve finále... Já ani to jsem přesně udělal, kamo, já jsem se zase dostal úplně do nějaký rokovky. Takže čo, vidíme, jmenuje do 13, se to vystám u Doušovi Razer Minecraft a dneska si to zahrajeme na Hypixelu Skywars. Protože teďka mám čas natočit video a můžu tady hezky mluvit nahlas. Teď jsem se rozhodl, rozhodně neotálím a natočím video. Prosím, nezapomeňte dát like, odběr se s mačkem, napište se hezky do komentářů, sdějte to všem svým kamarádům, jak to pořád říkám, protože budu za to strašně moc rád. A užívejte rozhodně video a tohle video bude jedno z těch hlasitějších, protože mluvím nahlas. Doufám, že to nebude moc úřvaný, ale když jo, tak, no, tak promiňte, ale aspoň zase nahlas. A to se vyplatí. Takže jdeme na to. Tak jo, tady hrajeme třeba sola, protože prostě, že jo, kvapli už bohužel není, no. Takže, musím dneska, ten dneska je 34.12.06, pojď se. Jo, dneska to je, že jo, 6, teda 6. Dneska to je vlastně úplně měsíc, co přestal kvapli, co jako by už kvapli není. Takže dneska se tady hrajeme na Skyversu, dělejte to, jo, úplně bude to strašně moc rád. Tak, vezmu si to nějaký věci a nesmím úplně dělat blbosti, ale zase jim budu dělat blbosti, tak zase bude nějaký dobrý editování, no. Okay. Ty fano, tady to je to mamí. Jo, a co jsem to právě teďko udělal? Ne. Jak říkám, já se za němčinu učím, ale já prostě jinou. Všechny slova a všechny fráze taky úplně neznám. No i co dík, kein stres, jo. Jedeme. Lidi, to trvá zase. Tak, konečně hrajem a pokusím se pak, aby tohle video bylo editovaný, aby to bylo, aby prostě vás to bavilo, abyste to hnedka neodklikli, jak... Doufám, že vám tohle video fakt YouTube doporučovat, já se pokusím, aby mi to šokám, ale prostě zase ty vady na někdo musí střílet. Jo, prkínka dubovýho už, baví mě to. A few moments later. Aky, vlastně, nemluvit, prostě se pokusím. Ono to není tak složitý. Že ano, chci se kontrolovat. V češtině je totiž dost výrazů, kterýma můžete nevhodná slovíčka nahradit. Já to jen tak pro někoho, kdo viděl tohle video asi 2 měsíce zpátky, kdy jsem řekl sprostý slova. To bych dal hodně do úvozovek. Já vám to samozřejmě můžu hodit tu čas. Je to z videa, jak jsem ještě hrál na Quaplay, taky to byl vlastně takovýhle tryhard, nebo no tryhard, PvP video a tam jsem řekl ty vole a dořiť a to je. Podle mých spolujáků sprostý, kamo, já se na to vykašlu už. A vzhledem nebo, hele já. Že to tak mluví? Hraj 4 lidi, 6 lidí, prosím, připojujte se. Budu za to moc rád. Jdeme dělat asi mé. Listování nějakým časopisem. Nice. Kdybych vám řekl název, tak byste možná zjistili, odkud jako pocházím, což asi nechci, takže to mám opravdu, to mám fakt jako říkat nebudu. Tohle totiž jsou věci, které úplně jako, víte co, nechci, aby byly vidět. No, aspoň mám trochu. Nice. Takže tak. Já vím, že on je takový jako dobrý pravidlo si fakt vybrat opravdu jenom ty nejdůležitější věci a jít na střed, ale tak. A v další hře to přesně uděláme. No tak když chceš fakt tryhard, že jo, tak musíš hnedka. No. Nekamo, jdi do prčic, jdi do prčic s tím, co to máš, ty vado. Nějaký ty vado, pruto meč, no. Vlastně, že to nedám. Tak, opět jdeme dál a je takováhle zajímavá mapa. Nejdůležitější věci, hele, jdeme tam jenom kamo. Co? Kamo, já jsem to viděl, já jsem na ten svět a nedostanu, mě to prostě nepře. Mně to není souze. Já vím, že se to dá změnit, ono stačí udělat jako langu a no. Ale ono jako, když máš nějaký mazice, tak ono ti to, že on tady, že je čeština, angličtina. V angličtině jde nejvíc minihr, no, ale tak mně to zatím tak nestačí. Skywars, že jo, Bed Wars tady je, Bed Wars. Teď jsem vlastně točil, může natočit taky, ale
Mám v plánu natočit Bad Wars a ještě Egg Wars, ale to je všechno chci opakovat, protože víte co, tam je spíš střed, dobře. Já už jsem se to bude bouchat, ty vado. A hlavně nedám do ruky TNTčka. Já ani to jsem přesně udělal, kam já jsem se zase dostoupil do nějaký ty vado. Orvačky, no, prosím, prosím. Já nevím, kde tady to video vyjde, uvidíme, jestli to vyjde v pátek. Haló? Tohle video by mělo být asi v pátek 3.5. Uvidím, snad to stínu se stříhat. Já jenom si musím ještě dodělat, že jo, jakoby práce z dneška, takže dneska jsem nebyl v té škole. Ale to bylo kvůli lékaři, už jsem říkal, jo, ulivání, ne, protože jako ulivat se z testu, na to vám můžu říct jediný. Je to stejně zbytečný, protože stejně si, že jo, napíšete. Sice třeba ne jako hned, ale stejně vás to nemine. A vy jste museli chybět fakt aspoň třeba 2 nebo 3 měsíce, což se taky nevyplácí, no. Jo. Je to... Život je těžký, život není sranda moc vždycky, ale nevadí. Kámo, ty vado, vy jste úplně strašně rychlý, no já jsem se vlastně... Kámo, čum na to, to nejde. Kámo, se tam nedostanu, to není šance. Tak základní pravidlo zvolení, že jo, Česko je Quaplay, tohle je prostě Hypex a tohle je jeden ze světových serverů, jako, takže... jako, no, víš co, no. 3, 2, 1, go, no, you. Kožený armor. Lepší než nic, ale... Kamo... Já mám pocit, že prostě za mnou někdo je jako já, ano, vidím, ale ve finále... Čum na to. Ne, nech mě být, prosím! Já chci aspoň jednu hru, aspoň zkusit zabít jednoho... No, blbýho člověka, aspoň jednoho prostě člověka. Fakt opravdu, nebo napadlo, spíš mi opravdu pište do komentářů, to jsem jenom tak řekl, jako aby jsem že měl víc slov, ale... Napište mi do komentářů, jsem skoro spad, co byste fakt chtěli, abych natáčel, jo, protože já teďka, ne, týpku, prosím, kamo, ne, to jsou prostě, dobrý hráči, já fakt přemýšlím nad tím, že bych jako natočil nějaký Minecraft, klidně single player, nějakou sérii, napište mi jako, co byste chtěli, ale hlavně fakt to sdílejte, dávejte lajky, odběry se zvonečkem, pište, pokud možno pěkný komentáře, no super, a budu fakt jako rád za vaše nápady, protože jako já nápady mám, ale mě časem jako už, nebo mě už teďka jako docházejí a pořád se opakovat a dělat něco, co je ostatní, dobře, já, kam ty váš jak žabák, ty jsi Duolingo man, dobrý to je, ale jo, že prostě jako mám fanu. Jak jsem říkal v tom minulém videu, že teďko nemíjde vlogy, v pondělí vyjde jeden vlog a pak asi ten další pátek, takže příští týden bude vlogový video. Možná to vyjde v pondělí, ale v pátek asi jedno video. Další video by měl být teda vlog a měl by to být jakoby v pondělí, to bude The Pokačenov, no snad doufám. Aktivačům na to. Duolingo, kámo, prosím, nech mě být. Mají všichni kity, asaky nějak, až. Kamže bych ho zabil, ale už to bylo nadějně. Nebo Kačerov a pak 50 let pražského metra. Tohle tam bude, ano, já na tom kanálu to taky natáčím, jsem celkem fanoušek a no tak jako čísla, no tak jako, řekněme si popravdě, dost lidí něco nějaký kvůli číslu, no, ale já to prostě chci natočit, už tak natočím jakoby třetím rokem, tady ty vlogy a máte se na to těšit, já tady mám celkem dost fanoušků, který jsou jako MHD založený, nebo MHD založený, jak to říct, prostě miluji jakoby takhle tu MHD a pp, ale problém je v tom, že já to moc netočím, ale můžu teoreticky dát tedy dva shorty, ano, prostě shorty ze šocení, já to mám jako jednominutový video téměř a úplně se střelat, co mi to nechce, akorát bych to že nějak upravil, aby to že bylo na výšku, a jako na šířku, to asi úplně nepoješ to. Budu chtít mít jako short, takže to bych mohl teoreticky udělat. Funguje tohle? Ne, tohle, tento. Kámo, já jsem to věděl a já jsem to tušil, že mě někdo prostě zabije. Já jsem to měl, no a to pak došlo, že... Tak, schválně, někdo pak si na mě smosne, když to mám takhle říct.
A jít zpátky, jak jsem říkal, kein stres. Si říkám, že to vlastně není špatně, protože je der stres, že jo, německy, taky, a kein jako žádný. Jsem se jako tady díky Hypixu naučil jedno německý slovo, třeba der Knopf, jak to bylo v tom minulém videu z Hype. Ano, z Hypixu, ale teda převážně z toho, protože vlastně hru je na 25 korun, jsem si nedal na 8. Nejítko, no, nějak jsem nechtěl. Oh my god! Jo, že tam vlastně bylo, co on to tam bylo? Jo, Knoflík. Kámo, já jsem si měl dát na 8 devítku, já vlastně hraju na 1,26 už, jo. Musím si to udělat ciferní součet 1 plus 2 plus 6, tak to je 1 plus 2 je 3 plus 6 je 9. Ta dělitelný 3 mají 9 a za... Ale není je to dělitelný 6, že? Když si to dáš jako 126, nebo celkově ty čísla vedle sebe. Já vím, že to nikoho nezajímá. Jste rádi, že dost lidí, že matiku nemusíte slyšet, ale třeba jako jestli třeba v matice něco, co mě fakt jako zajímá, tak je to opravdu dělitelnost a takovýhle ty věci, jo. Kdo se ptal? Ale jenom ta dělitelnost, je třeba sudý, lichý čísla, jo, ale víc už pak věcí najednou, to už je takový na nic a kde jsou nějaký hráči, A bych si udělal trošičku rozlet, kámo, moje parkourové schopnosti. Jo, ne, že jo, šel do parkouru. Ne. Můj starý rage. Nerezavý. No ještě, jak jsem říkal, že nezapomeňte dát like, odběr se zvaněčkem, hlavně konec videa, ale nemám to připomínám, pište komentáře, pokud možno pěkný, a dějte to všem svým kamarádům. Prostě všem, kteří si jim důvěřujete, aby se na to mohli podívat, i těm, kteří ne, protože aspoň i to jedno zvinutí by třeba mohlo toho člověka, že ho natchnout něčím, můj kanál, čímkoliv, protože je vždycky lepší se snažit točit jako víc věcí než třeba jeden žánr, proto taky právě, že točím, že no MHD. Na to jako jo. Ne, mě zabije, já to věděl do prkínka dubovýho, zlatýho, jakýho možnýho. A few moments later. Kam točím na to sklo? Tak lidi, já už nevím, co mám komentovat, už nic napadá. Jo, od těch dopravních videí, právě že tu nějaký fanoušky na to mám, myslím, že jako ono jich není úplně málo, nevím, 10, no, dobře, jejich asi jako není úplně třeba stovky, ale desítky nebo párko jednotek jich je, no, jako řády jednotek, víte co, to je jedno. Zapalovač, ten styl. Já vím, že to je největší kydiárna, no. Kidská věc, co mě mohla napadnout, ale to nevadí. Lidi, teď jsem zase vzpomněl na moje, jak jsem říkal třeba před měsícem nebo před třeba, že to je teďka strašně nudný, jak to natáčím, jo. Všude to je ticho, ale pokusím se zase, aby to bylo co, no, nejdramatičtější, hudby budu přidávat samozřejmě, sound efekty, prostě různý bzzm edity a... Jej, hlavně, ať se nerozbiju myš a všechno. Lidi, taky jsme na 20 minutách, ono se to nezdá, ale když fakt, no, hlavně jsem si vzal meč, no, jako ten nemám, ale bloky hlavně. No, fakt, když člověk mluví, tak ono se, ono to uteče ten čas. Aspoň se rychle podívat se v truhle, protože, rychle pryč, aspoň něco, ty varo. Kurna, tady ty tmavý stíny, to je docela, kamo, ty se mi, co to je, ne, kam se to seká. Za prvý a za druhý je to prostě úplně na nic, ty varu. Úplně, že na čtyři má, jak jsem říkal, hodně výrazu, ale člověk nemusí mluvit jenom zprostě. Protože já jsem člověk, který moc jako zprostý se neříká, nebo aspoň co to nesnažím, když nepočítám třeba v duchu a takový, no, ale to taky nikdo nemusí vidět. Kdo si, to si jen tak prostě, když je o samotě nezanadá. Kdo? Duolingo man. Já mám man, co ty? Pojď, taky jsem tam mohl chyt... Ne, kamo, já se prostě netrefím. Prohrávání, zase jsem si prohlížel můj kanál a tam tohle video jsem našel. Takže rozhodně sledujte videa a teďka určitě mám se prasknout uši, takže pardon. Ale já, když mi nahas, tak je to docela...
tak si toho važte. To jsem taky říkal. Ano, já pořád opakuju, nebo pořád opakuju věty, jako to už jsem říkal v jiných videích. Jo, když se sledujete, tak to víte, nebo si to možná pamatujete, takže fakt opravdu zase to řeknu, promiňte, já vím, že to je otravný, ale fakt nezapomeňte dát ten like, odběr se zvonečkem, blaze, no, nevím, odběr se, no, čum na to, nehraj se s ohněm, nezahrávajte se s ohněm, a jak je to přísloví, kdo jinýmu jámu kopá, sám do ní padá. No, a už je poslední hra, hele. Kamo, to je jako i ruština, no, ono. Já jsem to tehdy, ten hypex jsem měl i v ruštině, no, ono. Já nevím, já jsem si to pak nějak přepnul asi, no. Nebo mi to možná někdo přepnul, já už nevím. Tu němčinu mám tady tak 4 roky, určitě. Já. Běž do prčic, říkám, vřelo by. No jestli pokud se vám dnešní video líbilo, se nezapomeňte dát ten like, napiš, odběr se značkem, podívejte se dolů do popisku videa, napište něco hezkého do komentářů, to bych měl říct, píš opačně, to nevadí, zkonce mi to říkali, takže sdělejte to všem svým kamarádům, protože to jedno z nich je dobrý a aspoň by to třeba někteří by to mohlo natchnout, pokusím se, aby fakt lovinou byl propracovaný edity, hudba, zvuk. Ty zase zpráva. Mějte se hezky a někdy nějaký další videa zatím, ahoj.